Terezo, celé léto vás budeme vídat na Shakespeareových slavnostech. Jak se na to těšíte a kde vůbec berete ten čas a energii? Prosím vás, já hned, neděste se, milí posluchači a diváci, ne, celé léto mě nebudete vídat na Shakespeareových slavnostech. Vy mě tady v Praze uvidíte dvakrát. Jenom dvakrát? Ano. A to tak my přijíždíme, my jdeme hostovat. Já patřím do, v tomto případě patřím do slovenské verze, to znamená, my budeme hrát v Bratislavě, na Bratislavském hradě a jedeme na výlet do Prahy, naštěstí na to nádherné otevřené Purkrabství, a já budu hrát 20 a 21. červenec, to rovnou můžu pozvat na tyto dva termíny, a 22 bude hrát moje úžasná kolegyně Henrieta, slovenská herečka, takže tam, kdyby někdo chtěl vidět celoslovenskou verzi, tak může přijít 22. ale ty dva dny uvidí teda slovenskou verzi a moji českou Gertrudu, která tam teda hraje v češtině. Takže vůbec se neděste, šance vidět mě v Praze tady jenom dvakrát, ale samozřejmě je možné zajít i do Komorního kalichu, kde budu občas taky hrát naše představení z Komorního kalichu pod Žižkovskou věží, samozřejmě v létě. Takže celkově budu k vidění, já nevím, za celý červenec a srpen budu na jevišti někde v Praze tak 10x, 12x. Takže jako opravdu ne celé léto, budu mít i volno. Gertruda je velmi náročná fyzicky, jste nastínila už, čeká vás tam asi hodně výkonů. Jak se na to připravujete? Třeba makáte na fyzičce trošičku aspoň, nebo ne? Ne, já jako nic nenosím, jo? Já nepotřebuji úplně svaly, já spíš potřebuji vydržet, když je večer zima po 8 hodině, což loni byla. Loni opravdu byly docela chladné večery a já jsem opravdu naprosto tenké hedvábné košilce a tak se můžu naznačit vzhledem tomu, že mě můj syn topí, mám si můj syn na jevišti Hamlet, že mě trošku topím, protože se na mě trošku zlobí, tak jsem potom jako celý velký obraz vlastně opravdu mokrá celá, a když je zima, tak to, takže to není úplně otázka svalů, ale vůle, výdrže, nedrkotat zuby, aby vám bylo rozumět a tak podobně, takže jinak to náročné není fyzicky. Ta, jako u Shakespeara všechno je to vždycky nejnáročnější, to umyslet, to cítit a umyslet to. Ale to mě to strašně baví, já to Shakespeara miluju, takže já tu hru ráda poslouchám a ráda se jí účastním. Ale ten největší part má Lubo Kostelný a ostatní kolegové a je dechberoucí. Já vlastně vím, že Hamleta znáte od puberty nebo od dětství, jestli to můžu říct. Kdo vás k němu přivedl? Mě k tomu přivedlo mé dětství v herecké rodině, protože můj tatínek nastudoval tenkrát tu velmi, velmi slavnou a leta hranou inscenaci Národního divadla, což se vlastně uvádělo ale v opeře, že jo, ve Státní opeře. To bylo jakoby to největší vlastně pódium nebo jeviště. A v hlavní roli byl František Němec a tatínek hrál vlastně jeho celoživotního přítele Horácia. Byla to velmi slavná inscenace. Vlastně roli Gertrudy hrála paní Jana Hlaváčová, takže už to je prostě pro člověka jako čest se jako dostárnout k takhle krásné roli. A režíroval to pan Macháček, pan Miroslav Macháček. Takže jako v divadelních kruzích to je třeba opravdu jako zážitek. A tak já tam chodila jako dítě, když nemají rodiče hlídání, tak vás vemou do divadla. Takže vy vidíte v 10 letech třeba jako 6x po sobě Hamleta a přijde vám to vlastně normální. Takže pro mě to byl hezký návrat k té slovenské verzi. To znamená taky zákulisí, že jo? Tam jako různé vůně, různé prostě emoce, všechno. Jak jste vnímala jako zákulisí, jako malá holka? Myslím, že ty vůně jste trefila velmi přesně. Já jsem potom i jako takovou dětskou roličku hrála v Národním divadle od svých 10 do 14 let a do dneška, když tam přijdu, tak to voní úplně stejně, úplně tam se nezměnila jediná věc v tom Národním divadle, teda změnilo se obsah samozřejmě, lidé, herci, inscenace, ale voní to pořád, jako kdyby mi bylo 10, tak to je na tomto krásně. A inspirovala jste se možná těmi Gertrudami, které byly před vámi? Ne, takhle úplně ne, to máte výklad nějaký režijní, taky máte prostě jiné škrty, vy to se nedá tím inspirovat. Navíc u téhle hry hodně i přemýšlíte o tom výkladu, protože Shakespeare do jisté míry jako někde dává možnost toho, jestli víte o tom činu nebo nevíte, jako ta matka, jestli krejete toho manžela, nekrejete z lásky, nebo se bojíte, že stárnete a přijdete o ní. Tam je spousta jako výkladů, které si můžete udělat vlastně relativně po svém, nebo pro ně najít odpověď v té hře, a to je samozřejmě ta báječná detektivka, která nás herce hrozně baví. Takže ne, určitě jsem neměla potřebu se někde, naopak mě baví, jak to třeba kolegové vyloží, jak jinak jí můžou hrát.
Vy jste dneska se tady setkala na tiskové konferenci s manželem, čeká vás teda společná práce, zřejmě, nebo jak je to mezi vámi teď pracovně? Úplně vysvětlím, manžel seděl na jiné straně stolu, protože manžel jakožto Slovák režíruje české shakespearovské slavnosti, letošní premiéru Jak se vám líbí, komedii, zatímco já přivážím loňskou inscenaci Hamleta v režii Pavla Keka, tedy českého režiséra na Slovensku, ze Slovenskem. Já vlastně jako v tuhle chvíli jsme vlastně k sobě jakože nepatřili tady u stolu a děláme každý něco jiného, ale přijdu se podívat na jeho premiéru samozřejmě a moc jsem ráda, že to bude Kuba dělat. On je fantastický režisér a bude to určitě moc pěkný. Držíte si palce, máte možná trému před ním, nebo nemáte, když hrajete? Ne, trému nemám před ním, a pak mě moc zajímá jeho názor, protože jako mě baví, jak vidí divadlo, vím, že ho dobře vidí, nebo máme společný úhel pohledu, takže mě to jako těší a těším se, když se jde podívat. A stejně tak věřím, že on je rád, když já vidím nějaké jeho věci. Myslím, že to jako rádi se díváme prostě na svou práci. On Hamleta viděl loni, toho našeho, a určitě by mi řekl, myslím, že on je jako velmi upřímný člověk a byl fakt nadšen. Říkal, že takhle má vypadat soudobý Shakespeare, takže jeho slovy opravdu jako mohu pozvat. Takže takhle my se jako potkáváme tady, ale jinak jsme tu každý za úplně jinou sekci, on za Českou, já za Slovenskou. Je to taký paradox, větě čo. No a co váš syn? Vedete k divadlu taky syna, nebo je to úplně mimo obor? Já určitě jiné bytosti ve svém životě k ničemu nevedu, že to nemám právo ani jako matka, ani jako člověk, takže já se snažím sledovat vývoj té bytosti, která mi byla díky Bohu tady dána a mohu být jeho matkou. A máme myslím moc hezký vztah, takže já ho tak jako sleduji, usměrňuji, inspiruji, naviguji, má-li o to zájem, ale on celoživotně od malička velmi směřuje vlastně k filmové režii a k tomu autorství hodně píše a tak, takže uvidíme. On tak jako, tak si v tom našel svou cestu, takže uvidíme. Ale i když taky na jevišti stále jezdil na různé jako dětské tábory a věci, to divadlo ho samozřejmě lízlo, to jako ne, že ne, ale já úplně ano, tak to je přirozený, to nějak každýho to nějak praští potom už trošku, když se v tom narodil. Ale to je fakt úplně jako, to je naopak krásný sledovat, kudy si někdo jiný jako chce jít, mě by nebavilo to ovlivňovat. Už mám jenom poslední otázku, trošičku odbočím, ale vy máte úplně unikátního domácího mazlička hada. Jak se daří vašemu hadovi? Myslím, že se, to je, ona je holka, to je samice, mám ještě pejska teda, a by byl jako smutný, kdybychom ho nemenovali, protože on je opravdu teda mazlíček, jako to, náš pes je prostě mazlíček, ale já se teda mazlím i s tím hadem, jako jediná z rodiny, mě to je teda příjemný, když se po mně plazí, a je to holka, je to samice, a myslím, že je velmi spokojená ve svém krásném teráriu, v teplíčku, ve vlhku, je úplně, jak to má být. Či to byl nápad synův? Ano, mého syna, jak říkám, já ráda vnímám impulzy blízkých bytostí, jeho impuls mít hada byl inspirativní, protože on to miloval svého času, ty plazy a všechno, a já jsem k tomu měla respekt, no a dneska jsem to já, kdo vlastně do toho zamilovaný, takže děti jsou inspirativní. Čím to krmíte? Teda i čím krmíte? Tak to, co většinou mají hadí od Pána Boha na repertáru, to jsou myši. Takže myšky jednou za 6 týdnů nebo zhruba tak, ale to tak jako je, to je přirozený koloběh přírody. Vlastně nejí docela často, jakože jí velmi málo teda, střídně. Ano, takhle to úplně stačí a náš veterinář říkal, že po dlouhé době nevidí věžraného hada, ale že je velmi jako zdravá a pěkná, takže dobrý. Ona si řekne, já už je poznám, kde má hlad. Jak se jmenuje? No, my jsme si původně mysleli, že to je kluk, jako samec, takže Tonda vymyslel název v té době adekvátní jeho věku, tak se jmenoval Darth Artaban. Myslím, že děti budou vědět, to je jak namíchaný z těch Hvězdných válek a tak. No tak jsme z ní pak museli udělat artičku, když jsme se dozvěděli, že to je holka.